Červen byl na pražské burze nejlepším měsícem v roce. První dva týdny v červenci nemá index PX jasnější trend. Co se bude dít dál, Martine? Co očekáváš od akcí na pražské burze a ve světě do konce září? Tak ten trend na, nehledají akce jenom na pražské burze, ale jak už bylo řečeno, celosvětově. Když se podíváme to, co se dělo v Evropě, tak dá se říct, že všechny ty negativní věci, ať to bylo Řecko nebo Španělsko, tak v tuto chvíli je situace poměrně klidná a dá se očekávat, že akcie v Evropě můžou právě přes léto růst nahoru. Co se týká akcí amerických, tak tam bude samozřejmě situace záviset na výsledkové sezóně, která právě probíhá, a výsledky jednotlivých amerických společností určí směr akcí právě v Americe. My na pražské burze budeme tak trošku ve vleku těchto dvou, dá se říci, světadílu nebo hlavních burz, to znamená Evropy a Ameriky, a budeme nějakým způsobem kopírovat jejich vývoj. Dá se říci, že ten největší zájem na pražské burze dále zaujímají akcie bank, to znamená komerční banky Erste, a potom samozřejmě společnosti ČES. Od začátku roku patří mezi nejstrátovější akcie uhelná NWR. Myslíš si, že má v létě vyhlídky lepší? Tak já si myslím, že ty výhledky společnosti NWR nejsou jenom o létě, ale jsou vůbec o ceně uhlí, koksovatelného energetického, a zdá se, že na tomto poli, nebo zde právě cena, dá se říct, že by mohla růst nahoru, dochází ke stabilizaci, a to by společnosti NWR mohlo výrazně pomoci. To znamená, když my klientům doporučujeme, jestli si vybrat regionu, jakýho těžaře, tak se přiznáme, že spíše než NWR doporučujeme s polskou JSW. Každopádně, když se podíváme na vývoj ceny akcí NWR, tak na spekulanty, kteří věří, že cena uhlí poroste, tak potom NWR, které má velkou páku právě na cenu uhlí, tak je výbornou volbou. Každopádně je to tuhle chvíli o ceně uhlí, protože společnost fundamentálně, to znamená z hlediska nákladů a výnosů, se neví úplně optimálně tuto chvíli. Mezi další velmi ztrátové akcie patří mediální CME. Jak si myslíš, že se bude o prázdninách vyvíjet její kurz? Tak já si myslím, že když se podíváme na poslední zprávy, tak ten kurz je jednoznačně dán zájmem Time Warner zprávy o tyto akcie. Oni navýšili podíl těsně pod 50%, v tuto chvíli nemůžou mít více, ale dá se očekávat, že v dlouhodobějším horizontu převýší těch 50%, to znamená svůj podíl zvýší, a tím pádem dluhová zátěž, která tuto chvíli na společnosti, tak se samozřejmě sníží, a to bude pozitivní. Každopádně to je, tak dá se říct, to nejvíce pozitivní u těchto akcí, a když se podíváme na jejich vývoj, tak dosází na to, že Time Warner ovládne CME, tak samozřejmě to akcí může investovat. Každopádně jejich hospodaření v tuto chvíli není úplně ideální a dá se říct, že i nízká cena akcí odpovídá právě skutečnosti, jak tato firma nyní hospodaří a jak se jí daří na trzích, nejen u nás v Čechách, ale vůbec v Evropě, všude tam, kde má zastoupení. Mezi naopak ziskové akcie patří Fortuna. Myslíš si, že její růstový apetit vydrží i do dalších týdnů nebo dokonce i měsíců? Tak já si myslím, že Fortuna je jedna z mála společností, která na pražské burze má před sebou zajímavý příběh. Ten příběh části už je obsažen v mistrovství Evropy ve fotbale, které bylo tuto v Evropě, v Polsku a v Ukrajině. To samozřejmě zvýšilo sázky, protože Fortuna je jenom česká společnost, ale i polská. A to by se mělo dobře, zajímavě projevit právě hospodaření. Dále poslední zprávy ukazují, že Fortuna rozšíří své prodejní místa, co to na České poště. Takže to jsou všechno věci, které ukazují, že Fortuna má kam růst a že cena akcí by v 12-měsíčním horizontu, to znamená, že to vidím spíš jako dlouhodobější akci, mohla růst nahoru. I když se podíváme, dividenda je samozřejmě také zajímavá. V jakém světle vidíš bankovní akcie komerční banky versus Erste? Pro kterou by se rozhodlo, která má lepší kurzovní vyhlídky? Já si myslím, že investoři se můžou rozhodnout podle svého apetitu k riziku. Komerční banka je ideální investice v dobách rizika, protože ta skutečně je bezpečná. Erste má daleko větší expozici v těch zemích, které mají problémy. Ale jestliže věří investoři tomu, že situace v Evropě se zlepší, tak potom akcie bank Erste může daleko více růst než komerční banky. Takže kdo chce více riskovat, ať koupí akcie Erste, kdo chce sadit na jistotu, tak spíše akcie komerční banky.